Nej, to bude protáhnout. I just go up like that. Ooh. Lípa, já mi podám ten vedlo. No, don't do that. To bys neměl dělat. Co? Tam bys padl nahoru, že já to bys neměl dělat. Thank you.
máme sýr s modrou plísní. A to je s bylinkama nějaký? Jo, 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 to je s bylinkama, s paprikou, s kořením. Pak tady máme rikotu, tvaroh a pomazánka z rikoty na pečivo. Je tam peps, česnek. Ten sýr, co má chuť, tak si ji nedět. Ale tohle je mozzarella. Hmm. Má tam ocela super dělat. No, je dobrý. No, můžeš možná ale právě to nebude. No, no. Šimo, pojď. Ty vychutný. Haniko, bych se tak... Není to musí. To ne. Jak co mi těch nás kuzí? To je ono, protože si máme krásu. Vyjde se! Vyjde se, a já tady firmě nejít, to bude pro tohle. Co to? Hala, wait, she's not outside! No umí. Lásko, pomoc. Co jste udělal? Takže kmedí, koukáme na nějakou starý historii.